myslím, že by se tady dneska hodila nějaká písnička lirická, zamilovaná, už proto, že jsem se tady mezi vámi všiml několika zamilovaných dvojic a trojic. A jednu takovou písničku máme v repertoáru, jmenuje se Včera večer usila, já to prvně zkusila. Tu písničku zpívá druhá naše solista, která s námi jezdí, Lenka Šindlářová. Vymodil. Není umělý, je to člověk. Vaši přátelé, pánové, nesmějte se, ona nemá ráda, když se mladý chlapy do očí, tak nesmějou. Ona se to taky s váma může vyřídit. Ona má dobrou paměť na obličeje, po představení za vámi může říkat, může se to... Víte, se smějete, ale s ní není legrace, ona totiž chodí na karate. Její manžel se jí ptal, proč chodí na karate, ona mu říkala, že půjdu někdy v noci domů, bude tma a vidí mě nikdo neznásilnil. Dobrý říká, neboj se, taková tma nikde nebude, takže na ní dejte radši pozor. Samozřejmě, jak vás prosil, až tady nikdo bude kolem vás to představní chodit, v žádném případě, bez nás je to nebezpečné, v žádném případě nekrmit. Tak písnička Včera večer usila, já to pro mě zkusila. Tak jsi připravená? Zázrak se podaří, pomůže se podaří, dát mi první kusy.